Vzácný kolář, který musí zhotovit to, co je na kočáře z nejdůležitějších, čili kola. Rážení špicí do hlavy, která se předem vysoustruží na soustruhu, přesné rozpočítání, potom se osadí loukotě, přesně se to vyměří, je to, pane hrabě, alchymie, a mistři kováři potom dokončí ty nádherné věci okutím ocelového rázu. A kterakže, mistře Obře, takové práce již zasloužilých mistrů svěřujete takovým mladým jinochům, takové omladině? Je to mladá síla. I z řad vás, přátelé, může vystoupit chlapec nebo děvče a říct si: maminko, tatínku, to by mě bavilo dělat. Proto tady jsme. To myslím zaslouží potlesk pro naděje starých řemesel v mladém podání. Ať se ti dílo daří, mladý mistře. A vedle je ještě mladší, a to je kolářův syn. O, již také něco umíš, jinochu? Alespoň včas podávat. Vedle jsou tesaři, šindeláři, to jsou ti, kteří oprácovávají dřevo na různé tvary. Momentálně strouhají loukotě. Také vpředu ty dlouhé tyče, to nejsou hlapartny, paní hraběnko, to jsou oje, do kterých se zapřahají koně. Jedno surové, druhé rozdělané a třetí dokončené. A tady za vámi je řezbář, který dotváří krásné tvary. A co je to za před, kterého zrovna ten